pořád jsem čekal, kdy v Čechách nasněží, abych to natočil v České republice a ve sněhu tady to povídání, ale nějak nezačalo a vlastně mi to ani letos nevadí. Jenom už to nemůžu odkládat a musím vám to říct teď. Já se strašně vážím toho, že sledujete můj YouTube kanál. Opravdu, mám z toho velikou radost. A uvědomil jsem si, že tím, že dělám vlastně rozhovory, takže vy skoro vůbec neznáte, co jsem zač. A přemýšlel jsem o tom, jestli na ten kanál patří videa i z mého života, z mého cestování, z mého fungování, anebo ne. A nakonec jsem si řekl, že jo. Já jsem režisér, dělám dokumentární filmy, jsem polárník, cestuju a mám strašně rád polární kraje. A tak jsem si řekl, že vlastně teď, protože chystám velkou polární výpravu, vám nabídnu, že mě můžete víc poznat a že můžete nějakým způsobem se mnou taky sledovat tu cestu, kterou teď chystám. Já vám hned řeknu, co to bude. Samozřejmě to můžete úplně v pohodě přeskakovat a nemusíte si pouštět videa, ve kterých budu mluvit já o té své cestě, kterou teď chystám a o které vám chci něco říct a rozhovory pořád poběží dál, protože je mám předtočené, mám je nachystané a tím pádem celou dobu, co budu mimo Evropu, tak prostě pořád budou vycházet každý čtvrtek houseboatový rozhovory, tak jak jste zvyklí. A kdo budete mít náladu, tak se můžete vlastně na to cestování nějakým způsobem vydat i se mnou. O co jde? Po 13 letech přemýšlení, zvažování a hledání toho správného důvodu jsem konečně dozrál k tomu, že po severním pólu, po přechodu Grónska, po pólu chladu na Sibiři se vydávám na jižní pól. Vydávám se do Antarktidy, tedy měl bych se dostat, nebo pokusím se vylézt na nejvyšší vrchol Antarktidy, na horu Mount Vincent, která má necelých 5000 metrů, 4980, nebo 4890, teďka nevím. A potom bych chtěl pokračovat na jižní pól a vlastně si uzavřít takovou nějakou krásnou polárnickou sestavičku. Pro mě základní myšlenkou téhle cesty není, že bych si o sobě myslel, že jsem Amundsen nebo že jsem nějaký prostě gigantický hrdina, je to pro mě taková příležitost poklonit se všem těm velkým mistrům, kteří se tam vydávali. Pokud se to dobře povede a budu mít štěstí na počasí a na podmínky a na svoji fyzičku a prostě na to, jak vydržím, tak bych měl vlastně na jižní pól dojít přesně 110 let poté, co tam byl Amunzen a pak pár týdnů po něm Robert Falcon Scott při tom jejich epochálním souboji o to, kdo jako první dojde na jižní pól. A vlastně bych chtěl těma výstupama, které z téhleté mojí výpravy budou, připomínat takový jako veliký polárnický příběhy, kterým já říkám, že to jsou jako pravdivé pohádky pro dospělé, protože se v nich odhaluje statečnost, zbabělost, hrdost, ponížení, sebestředná posedlost vlastním egem, schopnost obětovat se pro druhé. Že se tam objevují tyhle ty klíčové hodnoty, Uh, o kterých podle mě v dnešní době má smysl hovořit. Jsou sice nepočitatelné, chleba si za ně nekoupíte, ani, já nevím, drahý šperky, ale přijde mi, že to jsou hodnoty, které v dnešní době jsou hrozně důležité a stojí za to je připomínat. A navíc, jak říkám, je to pravda, Doopravdy se to stalo a v těch polárních krajích se to jako objevuje v takové jako své rizí úplné kompletní nahotě. V oblasti Antarktidy není žádné pokrytí žádným signálem, takže já tam budu mít pouze satelitní telefon a budu se snažit, když mi to podmínky dovolí, telefonovat do Čech, nahrávat, takže to většinou budou audia doplněná spíš jenom nějakými fotkami a počítám, že to nebude trvat dlouho, že to budou videa třeba kolem 3 až 5 minut. Takže já vás tím letím zvu jednak k vánočnímu sledování vánočních a závěrečných videí houseboatových rozhovorů letošení roku, ale taky vás zvu, abyste během těch příprav na Vánoce se mnou prostřednictvím těch materiálů vyrazili do Antarktidy a abyste mi třeba drželi palce. Protože já to mám ode dneška za týden, kdybych měl odletět, a to nejnapínavější teď je, že nesmím chytit COVID, protože já budu ještě během toho, co se budu vydávat na tu cestu, několikrát testovaný a pokud v kteroukoliv chvíli budu mít pozitivní PCR test, tak všechny ty šílené peníze zůstanou tam a já zůstanu doma. Tak mě držte palce.